Moje přednáška byla o jistém rozporu mezi tím, co bychom mohli nebo uměli na úpravnách vody a s tím, co skutečně děláme. Věda má nějaké poznatky, je na nějaké úrovni a my bohužel ne všechny ty poznatky začlenili do těch technologií, ne všechny ty úspěchy té vědy, kterých se dosáhlo, se nám prostě podařilo proměnit v technologie a ne všechny úpravny v České republice dle mého soudu, to předestírám, jsou na takovém technologickém stupni, jako by bylo potřeba. Největší problém, já jsem to tam zmiňoval, je ten, že na řadě úpraven není člověk, který by doslova hltal ty nové poznatky, a to nemyslím moje nebo mého týmu, ale skutečně poznatky, které se objeví nejen u nás, ale ve světě. Byli zde přítomní tři senátoři, co já vím, a to, o čem mluvil pan docent Pivokonský, to si určitě žádá legislativní úpravy, takže uvidíme, jestli Senát zareaguje, ale dnešní přednáška by k tomu mohla být podnětem.